Ahoj, já jsem Xero, je tady další pondělí a to znamená opět nový nejlepší divácký replay za minulý týden. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska pardon, špatná scéna. Dneska budeme mít tu čest se podívat uh, na hráče Plopgy, uh, Plopsoj nebo Plupsoj. Láska, jak se čtou ty dvě očka. Plupsoj nebo Plusoj, když tak uh, fonetickou výslovnost mě můžete opravit v komentářích. No a budeme mít tu čest se podívat na velmi pěknou bitvu s IS4. Uh, za prvý to byla Damageově nejlepší bitva, která přistála na mém Discordu za minulý týden. Za druhý se to tak pěkně hodilo uh, k tomu, že jsem minulý týden vydával video o nejlepších začátečnických desítkách. Uh, právě S4 je jedna z nich. Takže jsem si řekl, že by to takhle mohlo pěkně sedět a uh, replay S4 bychom tady mohli všichni ocenit. Nemluvě o tom, že uh, já osobně jsem s tím letím strojem na uh, můj kanál nedodal takřka žádný content. Nejsem si jistý, jestli. Vůbec je na mém kanále nějaký komentovaný replay, nějaký můj komentovaný replay je S4. A pokud ne, tak tady je aspoň nějaký gameplay scéně, můj replay, ale aspoň nějaký komentovaný, mnou komentovaný uh, gameplay. Uh, já budu říkat tady našemu hrdinovi Soj, protože si nejsem jistý tím prvním slovíčkem a nechci mu celý video komolit, komolit uh, jméno. Uh, takže Soj se tady rozhodl, že pojede na myt uh, za kámen. A uh, samozřejmě v pořádku velmi v pořádku pozice S4 a 6 stupňů deprese, což není úplně, není úplně nejlepší, nestačí vám to ve všech halnom uh, pozicích, jakože mít tady na té mapě je opravdu v podstatě celý, celý velký haldown. No ale uh, díky relativně dobrému dělu, co IS4 má, tak uh, si tady našel moc hezkou ránu na toho typa 84, tady mu dává druhou a uh, jeho ST bák ho dopíná. Takže se hnedka srovnalo to skore, vyměnili se uh, typ 84 za typa 84, umřeli oba, oba typové, teda objekti, pardon, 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 objekti 84, a tady, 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 tady bohužel RNG řekl, mm, mm nebudeš mít soj kill na to KPF. -ko. A že se tady stále hraje relativně pasivně, ale on není vůbec důvod, kam by se hnal. Má tady dobrou pozici, tanky mu pořád jezdí, tanky mu pořád jezdí před ránu. Takže on tady trestá toho grilla za neopatrný pík, No a teďka, když, když bude mít trošičku štěstí, to KPF by mohlo píknout. Trefuje nádhernou ránu, uh, v podstatě, jakože tohle byl docela pěkný pixelík. Uh, na to, že IS4 je prostě klasický ruský dílo. Uh, není, to, není to prostě dělo ze 140 z Leoparda, to dílo nemá takovou přesnost, ale na Heavy poměry je to dělo extrémně dobrý, A soj tady posílá moc pěkný rány uh, jako tady tu hezkou Hairolovou za 463 na tu E6. -ku. Opět. Ta rána, která leděla přesně doprostřed kruhu. Mít takovýhle RNG na uh, rány je sen. To je sen prostě. A vidíte jak, jak prostě hrozně hezky, jak, jak ta bitva vypadá dobře. A jak prostě tam padá ten damage, když trefujete to, co máte. A opět další. Moc hezká rána na, na track. Jako musím říct, že Sojma i jako pěkný aim. R rozhodně některé rány, některé rány byly jako čistě RNG, vystřela tady, jestli si vzpomínáte, na, na věž, nebo prostě on trefil fakt jako pixel ty šedé dvojky pod věž. A, ale tadyhle do, tý, do toho ekilča krásný aim, dává jednu, dává druhou ránu, obě rány s detrekem. Ta stovka by touto dobu už neměla mít žádný opravy. Soj tady předpokládám, že opět trefí další ránu. Takže uh, Soj za tady tu bitvu neproměnil pouze jednu jedinou ránu a to, byl, to bylo to unlucky zakrtkování na to KPF ze začátku. Tady teda druhá. Uh, Skoro je 2v4 a uh, tady ta bitva, jak nevím, já nebudu nic spojovat. Ta bitva bude ještě docela dlouhá, takže rozhodně videjko nevybínejte, ještě tady budeme mít určitě na co koukat. Takže Soj tady čeká, jestli mu uh, ta e S100 udělá nějaký, nějaký movement, aby ho mohl probít. Což se nestalo, ale stalo se to, že najela wafle. 339 APčkem je hodně velký Laurel. Tady si RNG vzalo trošičku to, co dávalo zpátky. Ale uh, naštěstí ta wafle nebyla schopná uh, našeho hrdinu v IS-400 probít. Takže Soj tady pořád drží 2200 HPček. Ztratil jenom jedinou ránu a to někdy na začátku. No, a za pomoci toho krana se teďka to skoro srovnalo na uh, 2v3. Bafle, co Bafle, Nebu... jo, v hrajou Felchetu s tím grillem, jo. Tak tady ti dva, tady ti dva, tady ty dvě TDčka nebudou nějaký, nějaký jako úplný gameři, no, to je vidět podle toho, jak hrajou. Každopádně, uh, soj tady zajíždí, myslí mysl, mysl ránu na to grilla, ale já taky zkouším tady ty rány a bylo by cool, kdyby takovou trefil. No, a v tuhle tu chvíli se ty dvě TDčka, ta wafle s tím grillem, rozjeli pro toho uh, našeho grilla, respektive jejich grilla, uh, Sojovu grilla, a Soj zůstává v tady té bitvě 1v3, to znamená koloban situace. s stovka pořád na dvě rány, grill 561 HP, na dvě rány, wafle taky na dvě rány. By the way, ten grill s tou waflí mají stejný HP, oba 561, teď když na to koukám. Zajímavá náhoda. Uh, Výhodou je, že Soy pravděpodobně má navrh uh, s killem. Minimálně soudě podle toho, jak hrála třeba ta enemy vahle s tím grillem. A má navrh HP má celkově tankem. Uh, jest 4 má ještě 2000 HPček, má hlavně ten, ten klasický IS-4 armor, který, který, opravdu, uh, který opravdu podrží. Je hodně spolehlivý. Soy tady nádhernou ranou, hnedka co mohlo, opět pixel shot, zabíjí. Uh, tu wafli. Dochází mu AP, ale uh, naštěstí tady má ještě <laughs> 12 zítů. Ta estovka vystřelila. Soj, tahle ta rána, buďme naprosto upřímní. Uh, soj probil hit takhle. Soj probil hít někam do těchto těch míst. Není vědě přesně pene, ale někam do těchto těch míst. Do těchto těch míst, by neměl procházet hit. Prostě neměl. No? Jsou pásy, tady je spaced Arbor, tady by neměli procházet hít, ale prošly nestěžoval bych si být ale opět prostě ta rána letěla. Pinpoint přesně tam kam měla. A dlouho jsem neviděl, dlouho jsem neviděl, aby dělo takhle fungovalo. Na hvině, na metku, na čemkoliv. Tady měl v opravdu jako, zahrál tu krásně, o tom žádná, nádherné aim, v podstatě, jako jo, zahrál to z jedné pozice, ale tak proč, proč by se někam hejbal, když tu bitvu, když, když z toho midu pořád mohl Něco střílet a pořád mu někdo jezdil předilo. Jako byl to docela farming simulátor, ale přece jenom uh, vyhrává zatím uh, Koloban situaci, už z 1v3, uh, snížil na 1v1 a teďka se rozhodl, že prostě bude kepovat. Asi to nebyl úplně špatný choice. Pokud nevěděl, kde se ten grill naposledy despotnul, tak to byl asi správný choice. Jde to, že grill má o dost větší pohyblivost než, než is 4 To znamená, že ten grill mohl klidně někam ujet a v momentě, kdyby, kdyby Soj vyjel z toho kepu nebo ho šel hledat, tak by už potom nestihl nakepovat. Uh, protože, jak vidíme na timeru, tak už zbývá pouze minuta do konce tady té bitvy. A Soj si chtěl pojistit tu výhru, uh, rozhodně nechtěl prohrát někde na remízu, že by nemohl najít grilla. A tady se spotuje, tak... Je tady několik variant, kde ten grill bude. Buď správně, pre-aimuje sem, a nebo ten grill mohl být někde tady. Nebo tady mohl si mohl ho nějak uh, zázračně spotnout. Uh, necháme se překvapit. Jo, a spotl se přesně tam na té druhé straně, kde jsem říkal, na mostě. Uh, Sojk dostává jednu ránu za 660, ale uh, tady, tady si měl tu na... Úspěchaná rána. Tadyhle měl uh, doměřit na jistotku. Naštěstí díky adrenalinu a dobrýmu reloadu je 4 uh, stíhá uh, nabít. Grill dává za 800... Takže soy má 496 HPček a teoreticky teďka může ještě umřít. Takže je možná tady trošičku prodej na konci, ale víme, že ten grill nemá vložku. Uh, to héčko pro bylo bez vložky. To byla škoda, protože dal jenom nějakých 450 H a ta, na to, jaký měl tady tu bitvu štěstí, tak tady na konci toho štěstí jako tak, taky trošičku pozbil, ale tadyhle pěkně, kovbojka od pasu. A Soji vyhrává tady ten, ten fight 14 sekund před koncem tady bitvy na Damage Counter 6800. 4 kilo, já si myslím, že fakt jako pěkná bitva, která uh, stojí za to, uh, abyste ji viděli tady v této tý divácké sérii. Uh, takže Soji, klep klep, moc hezká hra, moc děkuji za submit tady té bitvy. Bylo, bylo to teda samozřejmě MK Válečník, High Caliber, Kolobanov, 6-8 uh, nastříleno, 12 nabamcováno. Uh, moc pěkný zárobek, protože Koloban a Mko a v podstatě všechny medaile, doslova všechny medaile, za který se dostávají bonusový kredit, takže 350 tisíc kreditů do plusu, a 300 hrubýho, což je docela pěkný, a 6800 samozřejmě naprosto dominoval celému jeho týmu. Moc hezká hra, moc krát děkuji za submit a pokud byste i vy měli nějakou opravdu pěknou bitvu, třeba vaši úplnou životku, nejlepší bitvu, kterou jste kdy zahráli, a chtěli byste, aby jsme si ji okomentovali příští pondělí, tak mi ji určitě pošlete na Discord, buď mě do PMK, anebo do Roomky replay, a napište mi k tomu v pár slovech, co se v té bitvě stalo. Ať uh, vím na první pohled, jestli ta bitva stojí za to, nebo ne. Protože mi denně přijde opravdu 10-15 replayů a já nemám čas na to prostě fakt koukat na každý replay celý. Třeba 10, 15 krát, 6 minut, 5 minut. Napište mi, co se tam stalo, kolik damage, kolik killů, kolik kolobanů a podle toho se rozhodnu. Že vám hodně štěstí uh, v dobrých bitvách a my se vidíme u dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.